Festival Inovujeme Plzeň představí různé zajímavé firmy, které mají zkušenosti a jsou něčím nové. A jsou zde také zástupci univerzity, máme tady nějaký univerzitní výzkum, většina z těch firm s univerzitou i spolupracuje. Ten koncept je takový, aby každý, kdo sem přijde, si našel něco svého, od těch nejmenších až po dospělé, aby i oni si mohli něco odnést, něco zajímavého, co zde viděli nebo by chtěli vyzkoušet. Inovace, o tom to všechno je. Nové technologie se sem na nás valí. A nové technologie budou celý ten svět měnit. Jo? A proto my se snažíme ty děti přivést k technologiím, aby je ovládly. A proto využíváme věci, které je lákají úplně nejvíc. Tady to je Minecraft, který jako děti milujou a my se jim snažíme ukázat ten potenciál. To, co tady vidíte, jsou nějaké redstone-ové obvody, což je v reálu úplně krásná věc, kterou tady můžu jako postavit elektroniku. Když to spustím, tak se mi tady rozjede továrna, takže takovýhle krásné jako věci my jsme schopni jim ukázat a ten jejich virtuální svět, který milují, provázat i s tím fyzickým. Tady ze ČOU, je tady Fakulta aplikovaných věd, právě jsem ve čtvrtém ročníku, za chvíli maturita, takže tohle je pro mě příležitost, kdy se setkat s těma lidma, moc si s nima popovídat. Je tady spousta technologií, je tady hlavně taky spousta firem, to znamená i spoustu pracovních příležitostí, moc se dohodnout s nějakou firmou. Je to možnost představit veřejnosti technologie, které v současné době armáda České republiky využívá v oblasti bezpilotní robotiky a nesených senzorických systémů. To, co zde třeba teďko můžete vidět, je autonomní robotický systém Taros V2. Jedná se o bezosádkový pozemní dálkově řízený prostředek schopný pohybu v náročném terénu. Je určen jak pro průzkum, tak pro logistiku. Já bych chtěl tady představit inteligentní hasičský zásahový oblek, který jsme vyvinuli na Fakultě elektrotechnické ve spolupráci s průmyslovými partnery. Umí měřit parametry prostředí, venkovní teplotu, vnitřní teplotu. Další funkce toho obleku je tady to integrované osvětlení, má to GPS souřadnice a je tam vlastně černá skřínka jako v letadle, to znamená, pokud se něco stane, tak se dají vyhodnotit zpětně ty informace. To všechno děláme proto, aby jsme ty děti dovedli k tomu, že si můžeme ve finále hrát s nějakýma většíma technologiemi. Třeba tady máme experimenty s vodíkem, kde máme autíčko čistě na palivový článek a jediný zdroj je tady ta vodíková bombička a odpad je voda. A to je opravdu věc, která bude měnit svět, kompletně mobilitu. A to jsou veškeré takhle ty projekty, které bychom chtěli jako inspirovat děti k tomu, že od jednoduchého hraní se naučí spoustu technologických dovedností, které potom dokážou aplikovat a stavit mezinárodně úspěšné firmy. Měli jsme tady asi 600 studentů. Všechny firmy byly hrozně spokojené, že se sem podařilo dostat tolik studentů ze středních škol. Snažili jsme se pozvat školy technického rázu, ale mohl přijít kdokoliv. Určitě jsme hrozně rádi, že přijeli všichni vystavovatelé, že tady jsou aktivní, fungují, je to super, takže my jsme naprosto spokojeni s prvním ročníkem.